朋友是一个坚定的纪律之人。 Jako cizinec. Cizinec nejsem určitě, moje maminka je z Moravy, takže za svobodu víry, svobodu náboženství. Tak vy jste mě teďka asi neposlouchala, paní redaktor. Vy jste mě neposlouchala, takže nelžete. Vy jste měl čest lhát, to jste mě hodně zklamal, pane Baroš. To opravdu neházejte na mě, to mě znova zklamáváte, pane Baroš. Opět zklamal, takže naučte se prosím číst, fabulujte. Opět jsem zklamán z vás. Neskákejte mi do řeči. Pane Baroši, vy vůbec nejste připraven. Vy bohužel vůbec nemáte informace. Zjistěte si prosím informace, o jakých návrzích se tam hlasuje. A teď mi neskákejte do řeči. No tak protože jste to nečetl, a to je ostuda, tak se připravte příště. Pane Kubíku, já jsem vás zklamanej. Neskákejte mi do řeči už jednou. Opět to nemáte nastudováno, je to ostuda, co tady předvádíte. Nechte mě, tak necháte mě odpovědět. Připravte se příště, prosím vás. Pane rektore, jako opravdu by to chtělo tu přípravu, protože odpověď neznáte, pane rektore, připravte se příště pořádně. Vy jste populista nejhoršího kalibru. V našich stanovách dneska je předseda. Dá jste se neotočil díky svým zkušenostem z dětství proti menšinám a bojujete za většinou společnost, která se těmi menšinami... Czech Republic. Já jim všechno možný, ale prokládám, já mám třeba hrozně rád zabíjačku. Ukázal jste na mě přitom. Tak my máme v názvu svoboda přímé komunikace na jednotnutí. Takže přes tu svobodu, to je pro nás velice důležitá, my bychom velmi neradi a nechceme omezovat svobodná vyjádření občanů České republiky. Jak jsme neustále všichni svědky mediální manipulace a cenzury. Je potřeba šířit pravdu. Look at the top of his head. Look at his lips. Back of his neck looked like a sirloin. Kterou jste mě opět zklamal.